Mom? Mě strefil, ty vole. Co? Já jsem mrtvej. Mám? Teda, kus, jsi taky mrtvej, vole. Mě strefil, ty vole. Co? Já jsem mrtvej. Mám? Máš? Jo, my jsme spolu. Dobrý. Jsme tři? No, jsme tři? Tak můžem. Tak dám rychle pryč, ať mě nezabiju. Brání nám to tady někdo? No ne, ale tak nemůžem tady zůstat, jo? Mám. Který seš? Seš zdejší? Asi ne. Mám, vole. Mám, vole.